Velice zajímavý integrální top. On je zajímavý hodně tím pouzdrem koženým. To je pro tops atypická věc. Takovýhle krásný kompaktní kožený pouzdro. Štěs s upínáním, s rychlou upínáním na opasek. Velice praktický. A pěkný neck, se dá říct, i když pouzdro nemá na krk. M v nožičském světě velmi ceněná ocel. Dělá se z ní hodně mimořádných nožů. Dosud, nebo z ATS-34, což je to též. Příprava na střenky, příprava na omotávku. Všechno na tomhle noži je. Tu omotávku nebo ty střenky pojme i to pouzdro, i na to mysleli, protože ta kůže je podajná a nezbytná pištělka.